Vážená paní předsedkyně, děkuji za slovo. Tak jsem rád, že po čtyřech dnech jsem se dostal na řadu aspoň v té třetí fázi, protože zatím jsem měl možnost vystupovat jen ve faktických, kde člověk reaguje na ostatní. Stejně tak jsem rád, že jsem tady nalákal pozornost některých politiků, kteří se zabývají ekonomikou, jako je třeba kolega Skopeček. Takže můžu asi očekávat nějaké faktické poznámky. Já mám v systému 4 pozměňovací návrhy mezi čísly 2303 až 2306, kde jsou různé částky zvyšující ten základ v článku 1 paragrafu 67 odstavec 1, kde se to zvyšuje ze té základny 400 korun. Ty částky jsou mezi 1462 a 1675. Já to potom vysvětlím. A protože nebyla otevřena obecná rozprava, tak teďka ty pozměňováky nějakým způsobem obhájím a celý jejich kontext. Třeba budu mít stejný úspěch jako se včerejším procedurálním návrhem u vás, kolegové. A tam už bych si ten potles zasloužil, na rozdíl od procedurálního návrhu. Tak. Takže, první věc, co mě vedlo k tomu, aby dal pozměňovací návrh, abych zhojil, že vůbec vlastně se tady tímhle s tím zabýváme ve stavu legislativní nouze. Jediná šance, jak to zhojit, je dát pozměňovací návrh. A když projde, tak tím ta situace se vlastně jakoby napravila a otevírá se prostor o ta jednání, o kterých my tady hovoříme celou dobu. To znamená, pojďme se bavit o tom valorizačním mechanismu a jak ho upravit, ale v normálním legislativním procesu. Přijde mi, kolegyně, kolegové, aby my jsme tady v zásadě non-stop trávili 4 dny kvůli úspoře 19 miliard, jak sami říkáte, tak mně přijde opravdu neúměrný. Protože je to 1% rozpočtu, takže by váš bývalý kolega Miroslav Kalousek řekl, že to musíte najít za 5 minut v rozpočtu. Já bych vám poradil, například jste zrušili EET, tam se pohybujeme někde ve výběru mezi 8 a 13 miliardami, záleží na tom, v jakém roce to bylo. Díky inflaci máte větší výběr prostředků a docela by mě zajímalo, jak jsme na tom s výdaji kolem zastropování. Protože když jsem se díval, tak spotové ceny jsou nějakou dobu pod tou zastropovanou cenou. To znamená, že ty náklady nejsou takové, jaké byly, když jsme si to všichni, to vám nedávám za vinu, když jsme si to všichni představovali před 3-4 měsíci. A rázem si myslím, že těch 19 miliard tam bude. Mně prostě přijde neúměrné kvůli 19 miliardám, když to budete říkat někomu zvenku, že my tady 4 dny jednáme fakt jako non-stop, den noc, kvůli 19 miliardám korun. V rozpočtu ale, a já jsem na to upozorňoval, v rozpočtu na rok 2023 vy jste pro valorizaci ale neměli ani korunu, takže i těch 15 tam vlastně musíte přidat. Takže stejně tam dochází k nějakým přesunům. Takže by byla na místě logická otázka, jak to, že tam byla ta nula. No. A teďka ten princip té valorizace. To je prostě nějaký zákonný automat a my jsme se tady o tom bavili. A my na to narážíme soustavně. To je automat, který v zásadě z mého úhlu pohledu, nemusíte se mnou souhlasit, má zabránit prostě vstupu politiků před volbami, po volbách. Jako jiný příklad bych uvedl ceny mzdy, platy ústavních činitelů.
Vy tady opakovaně, a máte to na stenozáznamu, také jsem se na to díval, jsem řekl, abychom to napojili na nějaký automat. Například na růst nebo pokles HDP. A ne, aby se to řešilo vždycky před volbami. V případě ale důchodu, tam ten problém je opačný. Tam se vlastně ty změny toho automatu dějí po volbách. Je úplně zrcadlově opačný, což se tady mimochodem hezky naplňuje. A to si myslím, že je problém. To si myslím, že je problém, že ty automaty právě mají zabránit těm změnám, které za mě jsou nepřímou retroaktivitou. Můžeme se o nich bavit směrem do budoucna, protože se změnily kritéria, ekonomická situace a podobně. Ale nikoliv už do běžícího mechanismu. Já podobně kritický budu, když sem přijdete se změnou u stavebního spoření, která také, jak jsem pochopil, bude mít nepřímou retroaktivitu. S tím souvisí jeden základní argument, který vy jste tady, pan ministr Jurečka, také zmínil, a to jest, že poměr mezi průměrnou mzdou a průměrným důchodem, jo, tamhle jste, že je teďka nejvyšší za poslední dobu, a ukazoval jste tady ten graf, on tady možná někde je, ale já jsem to vysvětloval, to samo o sobě jako číslo a jako důkaz předložení toho vašeho návrhu nestačí. Protože když tam se podíváte, tak v letech, kdy ty důchody také rostly relativně svižně, tak ale mnohem svižněji rostly reálné mzdy, protože byla nízká inflace a ekonomický růst. V momentě, kdy ekonomický růst není nebo je pokles, je vysoká inflace, tak najednou ten poměr se mění. Z toho ale absolutně nevyplývá, že by ti seniori na tom byli líp. Jinými slovy, já to přeložím, vy vlastně říkáte, že když ten senior předtím měl důchod 39% průměru mzdy a teď má 49%, tak je na tom o 10% bodů lépe. V tomhle srovnání ano. Ale když se podíváme z hlediska jeho životních nákladů, tak to absolutně vůbec neodpovídá. Vůbec to neodpovídá. Čím se dostávám k tématu inflace? Totiž ta inflace, když se podíváte, tak ta se pohybuje. Já jsem si to tady vyjel. Jo, od července loňského roku. Teď jedu po měsících. 17,5, 17,2, 18, 15,1, 16,2, 15,8, 17,5 v lednu. 17,5 v lednu. Takže, dámy a pánové, od května loňského roku meziročně nepoklesla inflace pod 15%. Ale ten spotřební koš u seniorů je úplně jiný. Ten je úplně jiný. Tam ta inflace je mnohem vyšší. A oni nemají tu možnost to nějakým způsobem obejít. Jak chcete obejít nákup léků, základních potravin, nájem, elektřina? Tam jsou ty největší skoky. A to je ten problém. Čímž opakovaně, aby mě tady někdo nevytrhával z kontextu, nespochybňuji, že se pojďme bavit o změnách toho valorizačního mechanismu. Já když takhle tady v noci jsem si projížděl různé svoje dokumenty, narazil jsem na takové zajímavé srovnání, když teda chcete ta čísla, jak se vyvinul mezi roky 1990 a rokem 2023 starobní důchod, průměrná mzda a plat poslance. Tak starobní důchod se zvýšil 12krát za tu dobu, průměrná mzda 13krát, plat poslance 14,5krát. Já tím nic nechci naznačovat, jenom v tomto poměru ten průměrný důchod stoupl nejpomaleji. Já jenom říkám, že vždycky se na to dá dívat z různých úhlů pohledu. Že není jenom ten jeden správný. Protože těch čísel je spousta. Já když se vemu ta čísla, která se mi bude hodit, tak vám tady řeknu, že v těch věcech, které tady argumentujete, že v nich vůbec nemáte pravdu.
Dámy a pánové, ještě jednu roli, nebo jeden subjekt bych řekl tady hraje roli, a to je budoucí prezident. Já jsem ho na začátku tohoto jednání, to bylo v úterý, vyzval, aby se k tomuhletomu tématu vyjádřil, protože v momentě, kdy on by oznámil, že třeba tuhletu normu bude vetovat, tak se to časově stihnout nedá a my bychom ty 4 dny si mohli odpustit, protože vy ten proces musíte dokončit celý, nejenom v Poslanecké sněmovně, ale i v Senátu, a pan prezident to musí podepsat. To znamená, takže když se bavíme o číslech, o inflaci, tak si troufám říct, že ty vaše argumenty jsou slabé. Když se bavíme o těch různých poměrech, tak jsem vám tady dokázal, že vytrhnout z kontextu jeden poměr samo o sobě nestačí. Když se tady bavíme obecně o valorizační mechanismu, tak za mě je to první fáze penzijní reformy. A to prostě spolu souvisí. A to je typická věc, kde koalice s opozicí musí komunikovat. Musí, protože to jde daleko nad rámec jednoho volebního období. A to se bohužel neděje. No a já vám vysvětlím, proč. Neděje se to proto, neboť vás je ve vládě 5, máte různorodé pohledy, logicky, zleva, zprava, liberální, konzervativní, takže dost dlouho trvá, než vy se shodnete. A je to spousta práce. A vy, když se pak shodnete, tak už k nám vlastně dáváte ty věci ve smyslu, buď s tím souhlasíme, anebo máme smůlu. Ale to jednání s opozicí u těch věcí, které jdou nad jedno volební období, to takhle postaveno být nemůže. Vy za námi musíte jít v momentě, kdy to ještě lze přepracovat. Pak se bavíme, hledají se nějaké kompromisy a pak je hlasování. A vy třeba víte, že u rozpočtu jsme ho tady kritizovali, já jsem tady opakovaně vystupoval a nebyla tady jediná minuta obstrukce, protože se ty věci neobstruují. Ale na začátku, před závorkou, je ta komunikace. A ta tady bohužel není u ničeho. Já jsem třeba opakovaně ministra financí, tady není, vyzval, aby jsme se bavili o tom stavebním spoření. Aby to nebylo tak, že vy to sem pošlete a už se s tím nebude dáhnout, co je to potom jako zajednání. A to se bavíme o produktu, který je tady 30 let. Jinými slovy já říkám, že vy sem dost často chodíte, včetně tohoto bodu, s tématy, která přesahují jedno volební období. Tak máte větší zodpovědnost, než jenom to, že to prohlasujete 108. Tolik tedy na obhajobu těch mých 4 pozměňovacích návrhů, ke kterým se hlásím. To znamená, pod číslem 2303 najdete pozměňovací návrh, kde tu částku 400 korun zvedám, neboli nahrazuji, to čtu přesně, částkou 1462. Pod číslem 2304 to nahrazuji částkou 1533. Pod číslem 2305 to nahrazuji částkou 1604 a pod číslem 2306 to nahrazuji částkou 1675 korun. Já vám děkuji za pozornost. Úměrně té době zde trávené jsem to zkrátil. Děkuji.